Rád bych, abyste něco zkusili. Chci, abyste si zkusili představit svět bez peněz. Svět, ve kterém se peníze vůbec nepoužívají. Žádné banky, hotovost, mzdy, účty, žádné peníze jakéhokoliv druhu. Co vidíte? Nechte mě hádat. Možná si představíte, jak se každý vrací k primitivnějšímu stylu života. Jak žijí skromný život, pěstují vlastní úrodu a chovají dobytek. Tak trochu jako rolníci. Nebo možná vidíte úplné zhroucení společnosti. Žádné zákony nebo společenský řád. Se zoufalými nebo tak línými lidmi, že místo pěstování vlastní potravy kradou od ostatních. Nebo dokonce zabíjejí jeden druhého, aby přežili. To nezní jako lákavá vyhlídka, že? Předpokládejme, že to, co jsem vám řekl, se nestane. Že by ve skutečnosti úmyslné rozhodnutí přestat používat peníze učinilo naše životy mnohem lepší, než jaké jsou teď. Podívejte se například na svůj život právě teď. Jak moc jste svobodní? Dlužíte někomu peníze? Nebo bance? Máte dluhy z kreditních karet nebo hypotéku? Tohle zkrátka nemůžete ignorovat, že? Můžete přijít o svůj domov, nebo jít dokonce do vězení. Co vaše práce? Pokud máte práci, která vás baví, prima, ale většina lidí pracuje jen proto, že musí. Musíte pracovat, abyste zaplatili účty. Pokud nepracujete, vypnou vám elektřinu, nepoteče vám voda. Odpojí vám telefon, nebudete si moci koupit jídlo. Takže ve skutečnosti zase tak svobodní nejste, že? Jako většina lidí si asi myslíte, že tohle je zkrátka součástí života. Musíme pracovat, abychom měli peníze na živobytí. Stejně jako to dělali naši rodiče. No dovolte, abych vám řekl, že tohle už není součástí života. Vysvětlím vám proč. Jednak mějte na paměti, že vlastně nepotřebujeme peníze. Potřebujeme věci, které za ně kupujeme. Jako jídlo, oblečení, dům, elektřinu, telefon, počítač a tak dále. Samotné peníze jsou pouze prostředníkem a sami o sobě jsou úplně k ničemu. Jen způsobují neštěstí těm, kteří jich nemají dostatek. Nyní s dnešními technologiemi pomalu všechno, co vyrábíme, za nás dělají stroje a počítače. To je v podstatě ten důvod, proč máme všude tak vysokou nezaměstnanost. Stroje nám berou všechnu práci. Ale když se nad tím zamyslíte, je to vlastně velmi dobré. Technologie nás úplně osvobodily od tvrdé práce. To bychom měli oslavovat. Takže pokud nepotřebujeme lidi k výrobě věcí, které používáme, pak z toho vyplývá, že produkce těchto věcí je velmi snadná. A pokud je produkce věcí tak snadná, pak není vůbec žádný důvod, proč by neměly být pro všechny, ne? Nejen pro ty, kteří za ně mohou zaplatit. Momentálně je naše ekonomika založená na oběhu peněz a nemá vůbec nic společného s tím, aby nám dávala to, co potřebujeme. To nedává smysl, ne? Jediným omezením produkce zboží, které potřebujeme, by měla být fyzická dostupnost a ne cenová dostupnost. Věřte tomu nebo ne, naše planeta má dostatek zdrojů pro všechny. Vypadá to, že jedinou věcí, které nemáme dostatek, jsou peníze. Tak proč prostě neučinit vše zdarma? Zkrátka zapomeňme na peníze. Proč ne? Je to náš svět. Můžeme vytvářet vlastní pravidla. Jediné, co peníze vytvářejí, je nerovnost. Budovací systém pro lidstvo, který rozhoduje, kdo co dostane. Poprvé v historii nám naše technologie umožňuje zbavit se pojmů jako bohatí a chudí. A to je jen začátek. Vytvoření svobodného světa by vedlo k uvolnění celého našeho technického potenciálu, dovolujícího nám čerpat z čistých zdrojů energie, přinést smysluplnou prosperitu a vědomosti do celého světa a navždy ukončit války a nespravedlnost. Jen si to představte. Jídlo vyrobené v nejlepší kvalitě a v dostatečném množství. Větší, lepší nemocnice a školy bez problémů s rozpočtem. Čistá energie a komunikace dostupné všem. Průzkum vesmíru. Podmořská města. Kdo ví? Odlepte cenovku a jediným omezením bude naše představivost a potřebné suroviny k tvorbě čehokoliv, co chceme. V dnešní společnosti, pokud nemáte peníze, v zásadě zemřete. To není jen špatné, je to zcela nemorální, protože to není nutné. Existuje jiný, nový způsob.
svobodný svět bez peněz, kde vše je zdarma, kde jste svobodní, kde můžeme zajistit každého a konečně ukončit hladovění a chudobu, kde je společnost tak spravedlivá, jak jen to je možné, kde technologie neomezená cenou je na takové úrovni, že bychom tomu sami těžko uvěřili. A to vše je nyní možné, pokud se proto rozhodneme. Charta svobodného světa je jednoduchý dokument, který popisuje 10 základních principů, na kterých takovou společnost postavit. Tyto principy nejsou pravidla nebo zákony. Jsou to jen prostá prohlášení založená na zdravém rozumu, společném blahu a našem přežití na této planetě. Společnost věřící v tyto principy by v zásadě nepotřebovala zákony. Podepsáním Charty svobodného světa jednoduše říkáte ano, prosím, spravedlivějšímu, svobodnějšímu a lepšímu světu pro všechny. Prosím, podepište se dnes na freeworldcharter.org. Děkujeme mnohokrát.